Janča Novotná má za sebou první den sedmiboje, tak Jančo, jak bys to zhodnotila, ty jednotlivé disciplíny? No, je to hodně náročný to zhodnotit, jako překážky byly mega super. Tam bylo osoba 14-0, takže to bylo fajn. Věřili jsme na to, že půjdu po 14, ale trošku jsem zaspala na tom startu, no. A poslední překážku jsem byla blízko, ale super, to jsem ráda. Vejška, tak čekala jsem víc, ale nějak jsem neposlouchala dneska trenérku. Přebíhala jsem na běhovou značku od dvě stopy, což asi je docela dost, takže z toho se nic moc vymyslet nedalo, takže 170 je na průměr. Koule, no to je hodně těžký to zhodnotit, protože jsem fakt chtěla víc, věděla jsem, že dokážu dát přes 12 jako v pohodě, ale něco se stalo, nevím co, technicky to pilný bylo dobrý, ale nebyla tam dneska vůbec žádná výbušnost. Takže jsem se tam trápila a bohužel to nevyšlo a dvoustovka dobrý sezóňák, takže já jsem šťastná, že jsem to doklepla ten první den relativně dobře. A jak se těšíte na ten druhý den? Já se těším moc, je tady super atmosféra, lidi jsou tady skvělý, organizace je taky dobrá. Na dálku se těším hodně, že věřím, že mě zase podrží jako v Kolíně a třeba minulý rok na Kladně, na Oštěp. No, tam nebudu radši dávat žádný předsevzetí, to doufám, že to poletí co nejdál a osmistovka tam budu bojovat jako dračice. Tak hodně štěstí. Moc krát děkuji.